Takže já vás vítám u dalšího videa. Tohle video není ze hry, tam jste si už mohli všimnout. Tutoriál jsem nechtěl dělat, je ten můj kanál zaměřený čistě na hry. Ale řekl jsem si, že vím, jaký to třeba je, když z začátku se nikdo na začet neví, jakým programem rozmýšlí se, třeba neví správný nastavení, nebo prostě nikdo jen schání nějaký program, tak říkám si, proč nepomoct jenom nějakým lidem, kteří hledají správný program nějakého svého favorita na natáčení. Takže já jsem si vybral Amnestia, vodní program, a myslím si, že to je úplně nejlepší. Já jsem zkoušel iGame Capture, DXtory, Frap, a když nahráte třeba Frapsom, tak máte 20 minutový video, já nevím, 16, 13 giga. Takže tady tím, když nahráte 20 až 30 minutový video, tak to máte v rozměru 5 až 4 giga, já si myslím, že to je doopravdy kvalita. A když nemáte střihovou kartu, tak to je doopravdy asi není už co může být, si myslím. Takže my se podíváme na nastavení. Hnedkonc, tady máte generál, tady nic nemusíte přenastavovat, tady když tak aktualizace můžete čeknout, jestli něco nějaký nový. Je to freečko, takže se nebojte vůbec, když vám ukážu novou to nainstalovat. Tady grafickou kartu samozřejmě. To je fun, nemusíte nic, monitoring tady můžete nastavit, co máte tady. Já jsem to nechal na základu, protože si myslím, že to podstatně nic tady není. Co tam máte? Tady nic. A tady máte screenshoty, to je klasika, jako u každého programu. Tady v tom programu screenshoty hlavně nějaká výhoda není, že to vidíte na screenshotech. Ale kdyby náhodou, tak tady si nastavíte, čím to screenshot vyblisknete, v jakém formátu, v jaké kvalitě a do jaké složky. Nás zajímá tato stránka. Tady máte za začátku, čím to video zapnete a stopnete. Já to mám F1, samozřejmě si to můžu nastavit každý dle své libosti. Tady video formát. Můžete to mít i bez komprese, nebo tady máte nějaké různé formáty. Já tam s touhle kompresí. Sice když renderujete co nejvagasu 11 třeba, tak to video, který hned prostě stopnete, vzali byste ze složky tady odtud, co máte nahráno tímhle programem, a dali do Sony Vegas 11, tak on to tam nepůjde, protože Sony Vegas nepodporuje tenhle formát. Budete to mít za ovíčku, ale s touhle kompresí. Takže to hodíte právě do Movie Makeru, kam to házím vždycky já, to přerendrujete, já nevím, to zabírá 20 až 30 minutek. A pak už to můžete hodit do Sony Vegasu. Já si myslím, že za to, kolik to zabírá, to opravdu stojí takových těch 20 minutek navíc. Tak, tady si můžete nastavit kvalitu. Na základu je 85, když si to hned nainstalujete. Já bych to nezvyšoval, možná bych to přebral ještě na těch 80 právě. Rozhodně bych to ale nezvyšoval. Tady si můžete vybrat, že v jaký kvalitě budete nahrát, jestli budete nahrát. Tady prostě 720p, 1080, v jakých rozměrech, anebo jestli budete nahrát celou plochu. Já to mám 720, protože je to taky renderu, že jo. FPSka na byste mohli nechat třeba na 30, to už na základu je. Já jsem to dal na 40 kvůli tom Priderovi. A už jsem to tak nechal, jelikož mi to docela i vyhovuje. Ty FPSka jsou dle vaší libosti, já bych to třeba na těch 40 dal. 30 až 40 si myslím, že už možná 45 ještě. Jako asi víc není ani potřeba. Tady máte limit, na kterém byste to jakoby nejvíc měli. Tady do jakých složky se vám to bude ukázat. Já mám základ, když to nainstalujete. Ale jak můžete vidět, tady na tím už nemám. Nemám nic předtočeno, bohužel. Tak, tady to už nechat, můžete tady zvuky. Tady nechte to autoselect. To vám natáčí zvuk ze hry a tady to. A komentář, můžete tady taky zapnout tady to a bude vám to nahrávat komentář společně s tím, ale já si myslím, že je třeba lepší nahrávat Audacity komentářem. Audacity, ježišmarja, komentář z Audacity a nové zvuky ze hry a video tímto programem. Tady už nic dalšího není, takže jo, tady máte ještě jazyk, samozřejmě v češtině. Není. A tady si můžete vybrat vzhled. Jenom základ máte tady zelený, tady ty zelený. Já jsem to změnil červený jenom. No to by bylo všechno. Já doufám, že vám to pomohlo. Doopravdy tenhle program vám ušetří
spoustu místa a právě ten, kdo třeba má problémy s místem na disku, že by třeba předpůjčil 3 videa a měl by málo místa, tak si myslím, že tenhle program je rozhodně výhra. Kdybyste chtěli nějaký rady ohledně ještě tohohle programu, tak se zeptejte v komentářích, já vám hodím odkaz na stažení do popisku. A kdybyste chtěli třeba nějaký další tutoriál, třeba nastavení renderu v Adobe Premiere, Sony Vegasu, tak mi dejte vědět a možná by se mohli nějak dohodnout. Takže pro toto video bych se s vámi rozloučil. Doufám, že vám to opravdu pomohlo a mějte se pěkně.